obrazovkám zvu všechny příznivce dobré francouzské komedie. Připravili jsme pro vás volné pokračování filmu Něžné kuře, který jsme uvedli nedávno. Seznámili jsme se v něm s energickou komisařkou Tankrelovou, která se zcela náhodně potká se svým bývalým spolužákem, nyní profesorem klasické řečtiny na univerzitě. Ovšem čas neubral nic na jejich vzájemné náklonosti. A tak je ve filmu Ukradli torzo Jupitera sledujeme už na jejich svatební cestě, kam jinam než do Řecka. Ale nebude to žádná selanka. Vždyť režii má opět Philippe de Broca a hrají Annie Girardotová a Philippe Noiret.